Ahoj, tady je Račniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Avalonského mandátu. A Avalonský mandát je vlastně věštění z karet Anděla z Hvězdného Avalonu, což je moje sada karet, kterou jsem vyrobil. Můžete je vidět tadyhle za mnou. Je k dostání na The Gamecrafter, pokud byste o ní měli zájem. A tady v Avalonském mandátu se vlastně díváme na to, čím se oddělujeme od hojnosti. Takže já si tady budu takhle chvilinku míchat karty, to sice nevidíte, ale nebojte, míchám je a uvidíme. Uvidíme, co nám tam a dneska vyjde. Já mám za sebou, teď koukám, co je za den, čtvrtek. Koukám, kdy to budu publikovat, ne, co je za den. Ve čtvrtek se bude publikovat tohle video, co znamená, většina z vás už dostala čtvrteční dopis, tedy ten, kdo odebírá na mém webu. A určitě jste se dočetli o mé pijavicové aféře. A ne, jak jsem si aplikoval tadyhle pijavičky na zápěstí, tak musím říct, že jsem pročištěný ze všech stran. Takže teď by to tady mělo fičet z hůry úplně samo. No jo. Tak jo. Jaciel, anděl tvé neobjevené krásy. Tak si to přečteme, jo? Prociť svou zranitelnost, buď s ní. Já musím říct, že ta moje pijavicová aféra byla hodně o té zranitelnosti, že jsem si uvědomil, kolik toho ve mně bylo naskládaného a že mi vlastně ty pijavičky pomohly uvolnit všechno to zoufalství a tu vnitřní bolest, že jsem si mohl dovolit ronit krokodýlí slzy a podobně. A musím říct, že jsem v tom byl a byl jsem v tom dost dlouho. Takže prociť svou zranitelnost a buď s ní, mě teď přijde docela jako vtipný shrnutí toho procesu. Nabereš v ní sílu, abys přeměnil své dary ve zlato. Nabereš v ní sílu, abys přeměnil své dary ve zlato. Mně přijde, že to je jasná informace. V té zranitelnosti naberu sílu, abych přeměnil své dary ve zlato. A něco, že... Samozřejmě, že když jdeme tím životem a o něco usilujeme, něco chceme, tak pak přijde moment, kdy musíme uvolnit všechno naše lpění, očekávání, které jsou v určité míře iluzí. A my se vlastně zapomeneme dívat do toho přítomného okamžiku, do toho tady a teď. A my vlastně tím ztrácíme pak tu sílu jít za tím, co považujeme za správné, co považujeme za důležité v tom našem životě. Očisti se od byti věcí, co tě energeticky táhnou dolů. No tak, ze mě pijavičky vytáhly. Bolest, očekávání a i chuť kouřit, takže já jsem přestal kouřit cigarety. A doplňte si ještě, co se tam všechno mohlo vyčistit. Pravdou je, že jsem to ještě ničím novým nenahradil, než třeba tou radostí, protože tady tak uchychtávám, jo, že mi chodilo, že byla někde zablokovaná jako radost. Jo, radost taková, která jako kdyby byla strčená v nějakém hrnci pod pokličkou. To se samozřejmě stát může velmi jednoduše, to není, že bychom ji tam chtěli mít, ale tím, že tím životem jdeme a teď pracujeme a máme nějaké povinnosti, tak vlastně my nakládáme do toho hrnce další a další věci a ta radost zůstává někde na dně. A pak tam přichází vyčerpání a únava. A z té únavy a vyčerpání také moc radosti jako nemáme. Jo, takže mně přijde, že tím, když se očistíme od nějakých věcí, tak vytvoříme vlastně prázdno, ve kterém najednou můžeme zahladnout tu radost, že tam je. Jo, takže najdi 5 věcí, kterými se vyladíš, jak říká karta Jaciel, a nemusí být tak vlastně těžké. Jo, že vlastně bude stačit vyprázdnit ten život od toho, co nepotřebujeme, co nám už neslouží. No a pak... těch 5 věcí najednou zjistíme, ale oni tam celou dobu byli. Já je nemusím nějak složitě hledat. A jsou to třeba právě ty věci, které
nám dávaly radost, sílu, energii v tom každodenním životě, což potřebujeme proto, abychom dosáhli nějakých svých cílů, třeba abychom vydělali korunky. Jo? A zároveň mi chodí, že i ta hojnost života je vlastně obsažená v těch věcech, které tam jsou utemlované v tom spodku. Učiň sebe prioritou, volně přijmej. Volně přijmej, to se také lehko řekne. Volně přijmej, ale co to vlastně v praxi znamená? No, když nebudu lpět na přátelstvích, na pracovních vztazích, rodinných vztazích, když na nich nebudu lpět, se mi zdá, nebo to leze nahoru, tak pak můžu volně přijímat, jo, to, co ty jednotlivé vztahy vlastně nabízí. A stejně tak mohu konec konců i volně dávat. Nevím, chodí mi tady sdílet ještě jednu věc z té mé pijavicové kůry, že vlastně, když tady je anděl tvé neobjevené krásy, ten Jaciel, že tu krásu objevíme ten moment, kdy se začneme dívat očima do reality. Když ji přestaneme přikrašlovat, přibarvovat. Samozřejmě tak, všechny barvy života, a radženíše pranapaty, tak jak se jmenuje tenhle kanál, by mohl vést k domněnce, že si mám ten život jako vybarvit. Ale ono to všechny barvy života právě je, jakoby umět žít se všemi těmi odstíny, které mi život právě v tuto chvíli nabízí. Takže to není o tom přemalovat si šedivou na růžovo. Tak ano, pokud to jde, pokud tu možnost mám, ale pokud ji nemám, tak to nebudu barvit na růžovo, tak budu vlastně přijímat svoji skutečnost takovou, jaká je. Ku příkladu. Já jsem řešil, že tady nemám přátelé v desné. Prostě ne. Za 2 roky se tady nikdo neobjevil, jakože bych si mohl říct tak, dneska odpoledne přijde ke mně na kafe, nebo já k němu půjdu na kafe, nebo pokecáme, nebo jo, není to, že bych byl úplně odstřihnutý od lidí, tu a tam se někdo najde, kdo mě třeba navštíví, tu a tam, ale není to každý den. Takže chci říct, že si nebudu namlouvat, že tady mám přátel tunu, a že se tady každý se mnou chce bavit, protože jsem tak výjimečný, nejsem. Jde o to naučit se žít jakoby s tou realitou, kterou mám. Dobře, tak v mém životě nejsou přátelé, se kterými bych mohl jít třeba ven nebo mohl je navštívit, ale je to pro mě třeba signál, že jsem svobodný a nezávislý. A to je vlastně taky docela dost dobrý, když si to tak vezmu. Jsem svobodný a nezávislý. A je to součástí mé neobjevené krásy. Já to vlastně objevuju. Jsem svobodný a nezávislý. Ale mohl bych si tady stěžovat, jo, nemám přátelé, což taky někdy dělám. Protože samozřejmě všechno je nějaký proces uvědomění. Že mi chodí pod tím Jacielem, abyste se pokoušeli nahlížet na ten svůj život teď podobným způsobem, jak to dělám já. Prociťte svoji zranitelnost, buďte s ní, tam naberete sílu v té zranitelnosti. Očistím se od toho, co mi nevyhovuje, takže odložil jsem cigára, a já nevím, doplňte si, co vy odložíte. Aha, budu se obalovat do světla Jaciela, takže si přizvu tyhle ty krásné barvy. Obalím se do těch barviček, protože jsou to vibrace, protože zahladí nerovnosti a díry v mé auře. No a pak najdu 5 věcí, kterými se vyladím. Co znamená, podívám se do toho hrnce. Tady mám radost, tu potřebuju. Tu potřebuju nejvíc, abyste z toho nezbláznil. A učiním sebe prioritou, co znamená, budu volně přijímat.
To, co ke mně přichází, volně to přijímám. To je super. Zrovna dneska mám návštěvu, zrovna dneska se mi někdo objevil za dveřmi. Super, volně to přijímám do svého života. Volně přijímám to, co ke mně přistupuje zvnějšku. Teď se mnou chce bavit paní na zastávce. Teď se mnou chce bavit prodavačka v krámě. Super, mám z toho radost. A nezapomínám na to, že jsem priorita sám pro sebe. Nemůžu chtít, abych byl prioritou pro druhé, když tou prioritou nejsem ani sám pro sebe. Takže proto se obaluju do světla Jaciela. Já jsem to psal v minulém čtvrtečním dopise, že mám teď v období, kdy se hodně obaluju do symbolů, že je na sebe navlékám, protože cítím, že potřebuju hodně tu energetickou podporu. Takže pokud máte třeba zasvěcení do reiki, do andělského reiki, do něčeho jiného, zkuste také na sebe teď natahovat ty symboly, pracovat si s nimi na té energetické rovině, aby se něco dalo trošičku do pořádku. Takže Jaciel. No a to nám přinese víc hojnosti. A jestli to je aspoň ta radost, tak to bohatě stačí. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Thank you.